Sláva tobě, Pane. Ježíš přistoupil k 11 učedníkům a promluvil: Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte tedy, získejte za učedníky všechny národy, křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, učte je zachovat všechno, co jsem vám přikázal. Hle, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Matky přinášely Ježíšovi děti a on by jim požehnal, ale učedníci jim to zakazovali. Když to Ježíš viděl, rozmrzelo ho to a řekl jim: Nechte děti přicházet ke mně, nebraňte jim, nebo takovým patří Boží království. Amen, pravím vám, kdo nepřijme Boží království jako dítě, vůbec do něho nevejde. Bral je do náručí, kladl na ně ruce a žehnal jim. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Posaďte. Správně jsme vyslechli tu slavnostní zprávu. Amen. Olej, kterým vás mažu, je znamením síly, tvou silou ať je Kristus náš Pán a Spasitel, nebo ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Modleme se k Bohu Otci Všemohoucímu, aby dal vyvoleným život z vody a z Ducha Svatého. To je voda, kterou potom budete posvětěni. Nejdřív tu vodu, ale musíme posvětit. A při tom svěcení budete odpovídat: Požehnaný jsi Bože na věky. Požehnaný jsi Bože Otče Všemohoucí, ty stvořil vodu a ona očišťuje a dává život. Požehnaný jsi Bože na věky. Požehnaný jsi Bože, Synu jednorozený Ježíši Kriste, kterého srdce vytekla na kříži krev a voda a z tvé smrti a z toho vzkříšení se zrodila církev. Požehnaný jsi Bože na věky. Požehnaný jsi Bože Duchu Svatý, nebo ty tebou byl Kristus pomazán, když vystoupil z vody Jordánu, a v tobě se křtí všichni, kdo v něho uvěřili. Požehnaný jsi Bože na věky. Pane Bože, ty jsi náš Otec, buď s námi a posvěť vodu, ať smije každý hřích, aby se ti, kdo v ní budou pokřtěni, stali novými dětmi a měli tvůj život věčný. Požehnaný jsi Bože na věky. Posvěť vodu, aby se křtem tvojím vyvolení znovu narodili z Ducha Svatého a stali se tvým svatým lidem. Požehnaný jsi Bože na věky. Milí rodiče a kmotrové, přivedli jste tyto děti ke křtu, aby se staly dětmi Božími, aby hřích neohrozil Boží život, který bude vašim dětem dán a který v nich poroste. Musíte před nimi vydat svědectví Kristu slovem i životem. Když tedy podle své víry přijímáte tento úkol, rozpomeňte se na svůj křest, řekněte se hříchu a vyznejte víru v Krista Ježíše, neboť to je víra církve a malé děti je možné křtít, jen když se církev za ně zaručí svou vírou. Tak, teď se vás můžu stát a odřeknete svého ducha a potom vyznáte víru, budete říkat 3krát ano, nebo 3krát ano a potom 3krát věřím. Říkáte se ducha zla, Ano. i všeho, co působí, Ano. i všeho, čím se pyšní. Ano. Věříte v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země. Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se narodil z Panny Marie, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově. Věřím. Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Věřím. Tak věříme, tak věří církev. A tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou, Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. My všichni společně jsme vyznali víru celé církve. Chcete, aby také Denis a Ludvík byli v této víře pokřtění? Připravíme vodu, nejdřív Denis a Dančíže, výzvu, dobrý.
já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Tak to musím vidět. Postav určitě brášku. Jo? To taky dopředu. Ludvíku, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Tak jsme pokřtěný kluci. Pán Bůh má z radost, no? Tak. Připravíme ještě to něco řeknu a dostanete roušky, jo? Všemohoucí, jestli tak pěkně, no? Máš to dušičkou čistě, no? A rodiče a přátelé, ať tě povzbuzují svědectví silování života, abys tuto důstojnost uchoval neporušenou na věky. Amen. Vyfotit pěkně mají památku. A teď budou moci nebo